9 komentářů ke komunistické straně slaví letos v listopadu 8 let od svého prvního vydání v deníku Epoch Times. Od té doby dává Číňanům průlomový a nový pohled na jejich moderní dějiny a výhledy do budoucna. Čínské dějiny a pravdy byly rozházené. Nic nedokázalo to, co 9 komentářů, které zveřejnili kořeny komunistické strany. Je to pozoruhodné dílo, když to lidé čtou, jsou šokováni. Zlepšilo to naše pochopení v mnoha věcech. 9 komentářů kriticky zkoumá dopad komunistické strany Číny na čínský lid a národ. Zaměřují se zejména na to, jaký výsledek mělo zničení tradičních hodnot a jejich nahrazení komunistickou ideologií a jaký dopad to má na dnešní Čínu. Mao Tse-tungovy myšlenky přinesly Číně krev, slzy a pohromu. Z Číny se stalo místo přetvářky a falše. Lidé nemluví pravdu, podvádějí druhé a to vedlo k úplnému úpadku duchovna a morálky. Politický komentátor Li Shangtian říká, že 9 komentářů mu pomohlo pochopit, proč komunisté často hovoří o reformě, ale ve skutečnosti se změnit nedokážou. Komunistická strana mění vlastní ústavu pro své přežití. Když udělá něco, o čem si každý myslí, že je to špatné, zbaví se jednoho nebo dvou svých členů. Všechno to svede na tyto lidi. Strana vytváří obětní beránky kvůli vlastnímu přežití. Li vidí budoucnost Číny jedině mimo rámec komunistického režimu. Pokud se oživí tradiční kultura, komunistické ideály se vytlačí. Ty dvě věci nemohou spolu existovat. Bez tradiční kultury a hodnot nemá Čína budoucnost, takže aby měla budoucnost, musíte odmítnout hodnoty komunistické strany. Čínské vydání exilových novin Epoch Times publikovalo 9 komentářů 19. listopadu 2004. NTD podle nich později natočila televizní dokument.